že dochází ke změně v našem realizačním týmu, a to na pozici hlavního trenéra, hlavního kouče našeho týmu. Michal Bílek k dnešnímu dní v podstatě ukončil tu naši spolupráci. Podmětem toho bylo, že dostal lukrativní výhodnou nabídku vést reprezentaci Kazachstánu. My jsme mu jako klub samozřejmě vyhověli k tomu, aby mohl vyjednávat s asociací kazachského reprezentace, a Michal po tímhle vyjednávání se v podstatě domluvil a oznámil nám, že by měl zájem pro tuhle změnu a jít k reprezentaci Kazachstánu, pokud bylo jenom na nás, aby jsme se nějak my domluvili s jejich svazem. A dneska ráno v podstatě bylo ke všemu dohodnuto, tím pádem Michal se dnešním dnem končí jako trenér našeho týmu a bude vlastně pokračovat jako trenér reprezentace Kazachstánu. Myslím si, že na tímhle, na ten úvod, je to v podstatě vyřešeno. Já samozřejmě za klub a za nás všechny bych chtěl Michalovi poděkovat za ten půl rok, který tady jsme strávili. Já si myslím, že jak sportovně, bodově a i lidsky nám to klapalo, ale bohužel ten fotbal je takový, takže naše cesty se dneska rozchází, samozřejmě v dobrém, tak jak to tady bylo za celou tu dobu. My mu ještě jednou děkujeme a přejeme mu hodně zdaru v dalším působení. Děkuju. Tak já jsem před časem, zhruba týden na zpátek, jsem byl kontaktován panem Červenkou, že přišla nabídka pro mě trénovat kazašský národní tým. Dostal jsem svolení k tomu, abych s nima začal jednat. V pondělí a v úterý jsem tam byl, dohodl jsem se na všech podmínkách. Vedení jsem oznámil, že bych měl zájem o tuto změnu, a chtěl bych jim touhle cestou poděkovat za vstřícný krok. Není to úplně jednoduché rozhodování, protože na jednu stranu vítám to, že dostávám příležitost vést národní tým Kazachstánu, na druhou stranu jsem tady zažil fantastický půl rok, který jsem nutně potřeboval k tomu, abych znovu dostal chuť do fotbalu, a za to patří Zinu velký dík. Ten půl rok byl bezvadný, patří velký dík samozřejmě všem hráčům, protože se tady dala dohromady výborná parta, která šlapala zisk 30 bodů, si myslím, že je poměrně slušný. Takže ten vztah s hráčem asi měl dobrý. Samozřejmě velký dík taky realizačnímu týmu i fanouškům. Samozřejmě, že někdo to může chápat tak, že utíkám od rozdělané práce, ale vzal jsem nabídku, která by se v budoucnu pro mě už nemusela opakovat. Tak já myslím, že je čest vést jakýkoliv nároďák. Takže zase si zahrát v kvalifikaci mistrovství Evropy je velký lákadlo, a po všech stránkách ta nabídka je velmi zajímavá. Je to načasovaný nešťastně. Chápu to, je to, není to jednoduchá situace pro Zlín, protože zaprvé si myslím, že to poměrně šlapalo, takže vždycky není dobrý, když se do toho zasáhne. Ale říkám, cením si toho, že Zlín se zachoval tak, jak se zachoval, že mě prostě umožnil prostě to, abych prostě zkusil zase trénovat národní tým. Já Zlínu budu držet strašně moc palce, věřím tomu, že trenér novej, že naváže na to, co tady bylo dobrý, že přinese ještě něco svýho, a že ten cíl, se pokusit být v té první šestce, že by se mohl naplnit. Na jednu stranu si cením toho, že ta nabídka přišla, na druhou poté, co prostě jsem si utvořil kabinu k obrazu svému, tak není to jednoduchý a není mi to úplně příjemný. Jako trénoval jsem český národák, vím, co to obnáší, teď že ve Zlíně dennodenní práce mě neskutečně baví, ale si je trénovat národní tým pro každého prostě je čest, ať je to jakýkoliv, znovu opakuju, takže je to jiná práce. Chtěl bych poděkovat i fanouškům, protože takovou přízeň, jakou jsem tady měl, tak jsem strašně dlouho neměl a nezažil, takže přál bych si, aby to nebrali tak, že utíkám, no. Že prostě, aby to brali tak, že se sem třeba jednou můžu znovu vrátit. Kdyby tomu tak bylo, tak bych byl hrozně rád.